Vítám vás u putování v regionech. Jsem ráda, že se díváte. Náchod. Když se vysloví jméno tohoto východočeského města, představí si asi většina z nás zámek na kopci nad centrem okresního města v Královéhradeckém kraji, anebo možná nákupy v sousedním Polsku. Ne každého ale napadne lázeňství a právě o něm bude následující reportáž. Náchod. Když se vysloví jméno tohoto východočeského města, představí si většina z nás nejspíš zámek na kopci nad centrem okresního města v Královéhradeckém kraji. A nebo možná nákupy v sousedním Polsku. Ale místní mají své město spojené i s lázeňstvím. Ano, Náchod je také lázeňské město. Svědčí o tom lázeňská kolonáda v Bělovsi na dosah polským hranicím. Skoro na břehu řeky Metuje se nacházejí lázeňské prameny. Takzvané malé lázně, kam teď s námi zaměřte. A čeká vás i jedno velké překvapení, tak sledujte dál. Lázně Náchod Bělovec mají dlouholetou tradici. Součástí malých lázní v Náchodě Bělovci je další z náchodských informačních center, ve kterém se dozvíte všechno zajímavé, co potřebujete o okolí vědět. Dají vám tam inspiraci na výlety nejen po východních Čechách, ale také po sousedním Polsku, které je odsud de facto jen pár kroků. Takzvané malé lázně jsou součástí projektu Lázeňská stezka, či chcete-li Lázeňská cesta, za 2 miliony eur. Projekt, kterého se zúčastnil Náchod a Hronov v Čechách a Kudova Zdruhy a Dušníky v Polsku, zaplatila euroregionu Glacensis Evropská unie. Kde dneska funguje excelentně cukrárna, hlavně tam je Ičko, které není jenom v rámci informační centra, probíhají tam přednášky. Je to velmi využívaný prostor pro výstavy, galerie různých malířů, fotografů a podobně. Takže je to velmi navštěvovaný prostor, dělají se tam tak piknikové víkendy, lidé to velmi navštěvují. Ta voda je velmi chutná. Teče hned ze dvou vrtů, Jan a Běla, a to z hloubky 120 metrů. A do Náchoda se také vrací slavná minerální voda Ida. Během března ji bude možné načepovat zdarma v těchto místech. Jsme zainvestovali zhruba 10 milionů korun na úpravnu a čerpání té minerální vody Idy, protože jsme se stali po dlouhých útrapách vlastníky celého toho areálu těch velkých lázních, protože tak, jak jste viděli ty malé lázně, které jsou naše, tak se teďka zaměřujeme na té velké lázně, které všichni znají ještě historicky. Náchodská Ida pomáhá uzdravovat krevní oběh, ale také trávení a zlepšuje také naší pleť. Ida se tedy nejen pije, ale používá se i ke koupelím. A prameník Ida bude součástí nového projektu Velkých lázní, které připravuje město Náchod právě nedaleko Malých lázní. A tak to bude celý projekt Lázeňského parku vypadat. Součástí areálu bude například také secesní areál z přelomu 19. a 20. století. Hotov má být do roku 2026. Zkrátka Náchod se vrací do rodiny lázeňských měst. Gratulujeme. Tak naschledanou v Náchodské Bělovsi. Teď vás pozveme na hrad Rožmberk, který je po zimním odpočinku opět připraven přivítat návštěvníky. Při své návštěvě hradu byste jistě neměli vynechat i věž Jakobínku, odkud se naskýtá úchvatný výhled na hrad i okolní město Rožmberk. Loňská sezóna na hradě Rožmberk byla úspěšná. Z dmy hradu prošlo bezmála 37 tisíc návštěvníků. Letošní sezóna byla zahájena nezvykle brzy a první návštěvníci si tak mohli prohlédnout interiéry hradu již o Velikonocích. My jsme vlastně začali letos už netradičně v březnu, protože vlastně velikonoční svátky vyšly na konec tohoto měsíce. Myslím si, že díky příznivému počasí k nám našla cestu opravdu spousta návštěvníků v průběhu všech čtyř svátečních dní.
Na hradě byly v posledních několika letech postupně restaurovány pokoje a další hradní místnosti. Poslední pokoj byl dokončen právě v letošním roce. Jedná se teda o takzvaný knížecí pokoj, který je součástí hlavního prohlídkového okruhu, tedy někdejšího Bukovojského muzea. A vlastně v posledních letech my jsme se snažili vždycky využít tu zimní sezónu, kdy k nám nechodí návštěvníci, k tomu, že jsme těm pokojům vraceli původní barevnost. Podle restaurátorských průzkumů my jsme věděli, že ty pokoje byly barevné, byly v různých barvách, tak jsme se postupně v jednotlivých letech u jednotlivých pokojů zastavovali a vraceli jim tu původní barvu. Takže tenhle ten pokoj můžou návštěvníci obdivovat skutečně teď od toho konce března, kdy prokoukl v té původní modré barvě, a musím říct, že i pro nás je to velké překvapení a jsme potěšeni s tím, jak tenhle ten knížecí pokoj zase zpátky vypadá. My jsme tady pracovali s polovinou 19. století, tedy obdobím, kdy vzniklo Bukovojské muzeum, tak jsme tu barevnost pochopitelně směřovali zpátky do tohoto období a vlastně se snažíme těm interiérům vrátit tu jejich autenticitu, protože už v polovině 19. století sem chodili první návštěvníci a snažíme se i těm našim současným návštěvníkům zprostředkovat vlastně ten pocit a to poznání, tak jak to mohli zažít lidé před 150 lety. Hrad Rožmberk nabízí 4 prohlídkové trasy. První a nejoblíbenější je právě prostor někdejšího Bukovojského muzea, kde Bukovojové prezentovali slávu svého rodu. Druhá prohlídková trasa zavede návštěvníky do soukromých apartmá a třetí na věž Jakobínku, která byla veřejnosti zpřístupněna v roce 2020 po 7leté unikátní rekonstrukci. Můžete tak vystoupat po téměř 170 schodech a vychutnat si pohled na Rožmberk a okolní krajinu z výšky. V létě je zpřístupněna i 4. trasa, a to Muzeum hrdelního soudnictví. Po stopách Františka Křižíka. Tak by se dal nazvat výlet, na který vás právě teď pozveme. Slavný český vynálezce se narodil v Plánici na Klatovsku. Uvidíte tam jeho rodný dům a v muzeu unikátní exponát, který nikde jinde na světě nenajdete, pouze v plzeňském kraji. Funkční obloukovou lampu. František Křižík se narodil do chudých poměrů v pošumavském městečku Plánice jako syn ševce a posluhovačky. Byl ale natolik nadaný, že ho přijali na Pražskou vysokou školu technickou i bez peněz, jako mimořádného posluchače. Stal se konstruktérem elektrotechnických zařízení a vypracoval se až k vysokému společenskému statutu průmyslníka a vynálezce. Jeho rodný dům byl před 13 lety zrekonstruován a dnes v něm najdete Křižíkovo muzeum. Původně to bylo velmi nuzné obydlí. Byl postupně opraven, v 60. letech byl částečně opraven a dnešní podobu mu dal ta rekonstrukce v roce 2010. Kompletní rekonstrukce jak podlah, střechy, zdí, některé ty roubené díly byly napadené dřevomorkou, takže byly obměněny. Opravy probíhaly velmi citlivě. Dbalo se na to, aby historická podoba domu zůstala zachována. Nacházíme se v největší místnosti muzea Františka Křižíka, kterému vyvodí oblouková lampa, která je jedna ze dvou funkčních lamp na světě. A za mnou je soustroj, které bylo v Čachrovské elektrárně a bylo rekonstruováno, bylo renovováno a které de facto může pohánět nebo rozsvěcovat tu elektrickou lampu. Po renovaci dnes soustrojí slouží k předvádění tehdejšího způsobu výroby elektrického proudu. František Křižík propagoval stejnosměrný proud. Na mnoha mlýnech a řekách byly elektrárny, které zásobovaly proudem okolí. Dřív vlastně kvůli vysoké nadmořské výšce, tak lidé zjistili, že je nedostatek vody, zjistili to hlavně na úrodě a na obdělávání polí, tak si v Čachrově založili družstvo a z vybraného kapitálu stán koupili starý mlýn. Jenomže bohužel ten mlýn ještě ten rok vyhořel, takže oni museli sehnat novou budovu s novým mlýnem a měli tam vlastně tuhletu elektrárnu, která jim tehdy hrozně moc pomohla, protože tím, že dávala elektriku, tak jim sloužila třeba, když řezali na pile, anebo jim potom osvěcovala celou tu obec. Dřív vlastně tohle soustrojí bylo napojené na mlýn, na mlýnské kolo, to se rozjelo, spustila se voda a vlastně potom v dynamu začala vznikat ta elektrika. A ta ušla, kam ty lidé vlastně v tu chvíli potřebovali.
a já bych vám ji předvedla, jak vlastně to fungovalo. Hřídel soustrojí byla napojena na mlýnské kolo, které se otáčením rozjelo a spustila se voda. Ta začala vlastně pohánět to soustrojí a v dynamu začala vznikat elektrika. A ta ušla, kam vlastně ty lidé v tu chvíli potřebovali. Ať už poháněla stroje či zařízení, nebo rozsvěcovala lampy. Křižíková lampa se vyznačuje tím, že on zdokonal od ty jabločko lamp tu regulaci, že ta lampa dokázala svítit třeba 8 až 10 hodin a ty uhlíky sobě se přibližovaly a tím zvyšovali tu dobu svícení. V současné době, říkám, už ty uhlíky, co byly originál do té lampy, už nejsou, a tak jsme používáme starých promítaček, co pamatuju paměti v kinech. My jsme sehnali od jedno, asi zřejmě bývaly promítače, krabici uhlíků, takže máme dostatečnou zásobu a můžeme tady svítit i nadále. Uvnitř lampy vzniká elektrický oblouk a je to vlastně jako, když svařujete svářečkou, tak jedno na stejný princip. Hodně se použije jako pouliční lampy, tím, že teda krásně osvítily ulice a hlavně vydržely svítit celou noc. Takže celý večer svítily, ráno, kdo měl lampy na starost, tak vyměnil uhlíky a druhý den vlastně svítily na novo. Funkční obloukové lampy jsou jen dvě na celém světě a i ta druhá v Plzeňském kraji, a to přímo v západočeské metropoli. Najdete ji ve vestibulu hlavní budovy Západočeského muzea hned vedle schodiště. K vidění je tu od roku 2001, od kdy prošla několika opravami. Kdysi našli její části pracovníci muzea, když vyklízeli sklep před rekonstrukcí. Za svoji obloukovou lampu se samočinnou regulací získal František Křižík v roce 1881 v Paříži zlatou medaili mezi 50 podobných zařízení. V dalších prostorách muzea je vidět na tabulích průběh celého Křižíkova života. V této místnosti je zmapována celá Křižíkova životní cesta od narození v Pánici, pak přestup do Klatov, do školy, tam krátce bydleli, a pak cesta do Prahy. A vím, že z Prahy se vracel do Plzně a různě už potom cestoval, a prakticky tam je zmapováno jeho závěr života ve Stádelci, který zámek koupili a tam Křižík pokoj dožil. Ve vitrinkách máme veškerá jeho ocenění, všechno jsou to originály, takže si tady návštěvníci můžou prohlédnout. A promítáme tady film, který vlastně je dokument o celém tom jeho životě. O bohaté a dlouhé vynálezcově životní cestě zde hovoří jeho vnuci i pravnuci. To se mi na Křižíkovi vždycky líbilo, že ač byl chudý a dostal se jakoby k majetku, tak vždycky myslel na ty chudší lidi. On se i toho ty své zaměstnance dokázal postarat. Křižík se stal členem takzvané státní elektrárenské rady. Až do své smrti v celých 93 letech byl respektovanou osobností a živou pamětí elektrotechnického oboru. I když ze svého rodného města odešel brzy, nikdy na ně nezapomněl. Vždycky se do Pánice vracel při nějaké příležitosti. Byl členem, čestným členem prakticky hasičského spolku. Je tady po něm pojmenovaná i škola. Kromě milovníků historie a techniky jsou právě žáci z mnoha škol v republice častými návštěvníky muzea. V Plánici najdete ale i další památky, a ne leda jaké. Přímo za historickou budovou radnice je hned na náměstí také park, který jsme pojmenovali po Františku Křižíkovi, a slavnostně jsme otevřeli 28. září 2014. Nedaleko to je budova zámku, který patřil k tehdejšímu panství. Další dvě velmi významné budovy jsou dva kostely. Jeden je v Pánici, je to kostel svatého Blažeje, a pak kostel v Nicově, který je zasvěcen Panně Marii. A obě dvě tyto stavby mají rukopis Ignáce Dicinhofra, který na tom se podílel, na té stavbě. Oba, ten nicovský kostel už je krásně zrekonstruován a je i krásný i zevnitř. Nicov, poutní chrám Panny Marie, narození Panny Marie. Já jsem zde 7 roků, ale jsem jaksi zasažen tímto místem, především protože tady jsou takové dvě silné věci, krásná architektura a potom ta tradiční a hluboká úcta k paní Marii Nicovské. Jedna starší paní mi vyprávěla, že ještě před válkou se do Nicova počítal na 13 procesí z různých blízkých i vzdálenějších farností, které sem přicházely, třeba nesly obraz nebo sošku paní Marie a přinášely sem své prosby za sebe a za ty své rodiny a celé farnosti. Také plánický kostel svatého Blažeje dostává nový kabát. Právě se rekonstruuje věž.
Po Františku Křižíkovi je pojmenovaná i stezka, která vede z Nepomuku do Plánice. Ta je navíc součástí jedné z nejvýznamnějších poutních cest v Evropě, svatojakubské cesty, vedoucí ke hrobu svatého Jakuba v Santiago de Compostela ve španělské Galicii. Na plánické faře si mohou turisté potvrdit razítkem umístěným ve schránce, že prošli tuto trasu. Podobné razítko získají i v muzeu, kde na některé poutníky vzpomínají dodnes. Procházel tudy vlastně turista, šel přes Plánici tu trasu do toho Španělska tedy a zastavil se tady v muzeu, tak mi toto vyprávěl, že vlastně se tady ubytoval a jde se sem podívat a že mu bude 3 měsíce, možná 4 trvat cesta do toho Španělska. Takže velký obdiv, že jo? A měl s sebou hůlku, na který vlastně měl vizitky a známky z té cesty. Vlastně on sem přišel bez ničeho, měl jenom desky, kde vlastně měl, nevím, nějaké dokumenty asi, já jsem mu dala ty pohledy, tady on si to všechno schoval a měl akorát tu hůlku sebou. A sandále na nohou, klobouk, sluneční brýle a že razí do Španělska. Vyražte také. Když už ne do Španělska, tak do Plánice určitě. Můžete i na kole. Kolem je spousta cyklistických tras. Nedaleko velký Hnačovský rybník a v lesích 5 vodních nádrží. Ta příroda ještě neobjevená, nedotčená a čeká na vás, abyste ji objevili. A teď se vydáme na rozhraní Čech a Moravy, do oblasti Orlicko-Ústecka. Společně se projdeme cestou v oblacích a pokud se sem vydáte na výlet, můžete vyzkoušet i svoji odvahu. Na úpatí pohoří Králický sněžník, mezi Jeseníky a Orlickými horami leží horský areál Dolní Morava. A v něm stojí netradiční rozhledna, stezka v oblacích. Je vysoká 55 metrů, chodník, po kterém jdeme, měří něco málo přes 700 metrů. Jedna cesta, vlastně cesta nahoru je 700 metrů a cesta dolů je také 700 metrů. Nabízí výhled na celé Orlické hory, celý Králický sněžník i do Jeseníků. A zahlednout je možné třeba i pradět. Stezka v oblacích je bezbariérová, můžou sem jak vozíčkáři, tak i maminky z kočárky. Tato netradiční rozhledna se stavěla v roce 2015. Stezka v oblacích je ocelová konstrukce, která je z velké části obložená dřevem. Chodník je celodřevěný, stejně tak jako zábradlí. Na vrcholu stezky v oblacích je ale jedno místo, jen pro otrlé. Stejně tak jako na sousedním Skybridge se nedoporučuje těm, kteří nemají rádi výšky, dívat dolů od sebe. Říkají tomu tady slza a stojíte vlastně jen na pár lanech. Můžeme říct, že se zvýšila zahraniční klientela. V podstatě k nám jezdí lidi z celého světa, ať už to je tady sousední Polsko nebo například Litva, Ukrajina. Poptávky máme i od některých asijských cestovních kanceláří, takže opravdu Dolní Moravu v tuto chvíli už zná celý svět a i my to tady takhle vnímáme a jsme za to hodně rádi. Dolní Morava na Orlicko-Ústecku nabízí vyžití pro celou rodinu v každém ročním období. V zimě jsou tu jako doma lyžaři. Středisko nabízí totiž 10 km sjezdovek všech typů, včetně jedné z nejprudších černých sjezdovek v České republice. A svést se můžete i na dvou bobových drahách. Co třeba na Mamutíhorské dráze? Mamutíhorská dráha je bobová dráha, která je u nás velice specifická v tom, že máme zvlášť výtah nahoru a zvlášť tu samotnou atrakci dolů. Znamená to, že vlastně na horní stanici je nutnost vystoupit. Máte tam prostor si projít nějaké ty atrakce a jet dolů až za několik minut či hodin, až vlastně po té návštěvě. A ten samotný sjezd dolů, tak právě to připomíná takzvanou horskou dráhu, která je 3,5 km dlouhá a je vlastně nejdelší v republice. A určitě si užijete jízdu i klasickou hnavkou. Pokud budete na Dolní Moravě chtít vyzkoušet všechny atrakce, vyžádá si to určitě hned několik dní. Tak vzhůru do oblak. A to je pro dnešek všechno. Já se na vás budu těšit zase za týden.